Ahoj, vítejte u dnešního videa. A dnes tady máme trošku změnu, protože to není herní video a bude to i trošku kratší. Je to taková informačka o tom, co chystám, a taky o tom, že sám to nezvládnu a potřebuji vaši pomoc. Takže pozorně poslouchejte. Pokud už mě sledujete déle, tak možná víte, že před nějakou dobou jsem chtěl udělat stránky o Minecraftu Pocket Edition. Tyto stránky jsem začal dělat, ale vlastně nikdy nebyly pořádně kompletní, vždycky tomu něco chybělo, protože já jsem jakoby, my jsme vytvořili takový jako tým v uvozovkách, bohužel ve skutečnosti potom se na to většina lidí vykašlala a vlastně nikdy to prostě nebylo ono. A teďka jsem si řekl, že bych to zkusil znovu. No a co to teda znamená? Právě teď vytvářím nebo snažím se vytvářet stránky o Minecraftu Pocket Edition, které budou česky. Možná později přidáme i nějakou slovenskou verzi, to ještě uvidíme. Každopádně potřebuju lidi, kteří, kteří baví Minecraft a kteří se o to zajímají, kteří by mohli psát obsah protože to je na těch stránkách to nejdůležitější a já bych to sám nezvládal, protože to je opravdu strašně moc práce a já na to prostě sám nemám. Takže hledám lidi, kteří jakýmkoliv způsobem prostě hrajou nebo baví je to a kteří by měli zájem psát obsah. Co to znamená konkrétně? Dám příklad, jeden člověk třeba se bude starat o sekci, kde budou texture packy, tak bude hledat tak packy a bude tam nějak popisovat, přidávat, jo, takže, nebo to samý s modama, prostě se skinama, jo, vlastně chtěl bych vytvořit kompletní prostě stránku, kde by bylo fakt všechno, jo, ale na to potřebuju lidi, takže pokud máte zájem něco takového dělat, tak neváhejte a napište mi na mail, který je stanon 98 seznamcz a určitě mi tam něco napište, nebudu brát každýho, jo? to je důležité říct, že prostě budu brát lidi, kteří mají kvalitní slovní zásobu, kteří se umí vyjadřovat a který, neříkám, nedělají chyby, ale dělají co nejmíň, jo? protože jako přece jenom už bych to chtěl udělat na nějaké úrovni, takže bych si nepřál, aby prostě na té stránce bylo každý i špatně, jo, takže pokud mi budete psát, tak určitě k tomu přidejte třeba nějaký kratší dopis, třeba proč byste to chtěli dělat, co vás baví, jo, a takhle, protože je to jedině plus, jo, já myslím, že jako fakt jako nemusí to být žádná slohovka, ale něco krátkého, abych věděl, jaký máte vyjadřovací schopnosti. Takže to je ke stránkám, no a s tím se pojí věc druhá a to je server k těm stránkám, který jako chtěl bych, aby v budoucnu byly fakt jako kompletní, abyste tam mohli o MCPI najít úplně všechno, jo, ale fakt úplně všechno. A k tomu bych chtěl udělat server, jo, což je věc druhá a zase já jsem nikdy vlastně nedělal vlastní server, měl jsem chvilku jenom ten Realms, ale ten vlastně nejde nějak upravovat a já bych chtěl prostě asi tam nějaký pluginy a tohle, problém je, že já se v tom vůbec nevyznám, takže zase vím, že mezi váma jsou lidi, kteří s tím umí a proto bych vás chtěl poprosit, pokud, zase, pokud vás to baví, pokud byste chtěli, tak zase mi můžete napsat na stanon 98 a jo, můžete mi napsat, protože já neznám hostingy, nevím, které je nejlepší, neznám pluginy žádný, jo, neumím to vytvářet, fakt jako neznám vůbec nic, takže tohle teda je taky jako obrovský kus práce, na který je potřeba, si myslím, že spousta lidí a já to nejsem, já to neudělám, jo. Takže zase, pokud to umíte, pokud vás to baví, tak mi můžete napsat a můžeme se zase domluvit, jo. Takže to je k tomu, teď ze začátku nic by za to nebylo, protože ono je všechno jako složitý zařídit a vlastně i zaplatit, takže teďka byste to dělali prostě pro radost, ale později si myslím, když se to rozjede, tak by za to mohlo být i nějaký finanční ohodnocení, ale to už opravdu hodně předvíhám a nechci vás na to lákat, když prostě nevím, jak to půjde a fakt jako nevím, takže pokud vás to bavilo, napište mi, budu moc rád a jenom díky vlastně lidem, kteří mi napíšou, tak se to může rozjet, protože já to sám nezvládnu. Takže to je ode mě všechno, já vám děkuji, že jste mě vyslechli a uvidíme, třeba jednou budeme mít český a potom i slovenský stránky o Minecraftu, Pocket Edition a k tomu i vlastní server. Takže jo, mějte se pěkně a zase někdy příště. Ahoy.